Dobré odpoledne, dámy a pánové. Děkuji za udělení slova. Je pozdní odpoledne a všechno už tady bylo řečeno. Dovolte mi, abych vám přednesl svůj pohled na situaci ve Varnsdorfu, jak to začalo, proč to bylo. Situace v médiích vypadala strašně. Doteď z ní známí a přátelé z Prahy i z celé republiky se ptají, jestli je bezpečné přijet do Varnsdorfu a tak dále a tak dále. Vypadá to strašně, média tomu napomohla, viděli jste ty záběry demonstrace, to byla občanská válka, že jo, a tak dále. Popíši chronologicky, jak to bylo ve Varnsdorfu. Město Varnsdorf v roce 2002 si pořídilo první ubytovnu pro neplatiče, kam obyvatelé požadovali, aby byli sestěhováni neplatiči, aby byli na jednom místě, a postupně se z nich vymáhali tyto dluhy. Nabídl to jeden radní, který byl shodou okolností ředitel fabriky, potřebovali se zbavit internátu a tak dále. Všichni občané města byli spokojeni. Máme je na místě, budeme na ně koukat a tak dále. A takhle jsme si založili na první ghetto, které bylo v souladu jaksi za prvé se zákonem a za druhé s nějakým státním plánem, protože státem na to přidával peníze. Udělali jsme tam centrum sociálních služeb, kde byly další služby, to znamená, dětem se připravovali nebo se s nima ty kurátorky učili. Byli tam terénní pracovníci, kteří se starali o celou pověřenou obec, o další 6 obcí. Dětem dělali do školy úkoly, kontrolovali, jestli mají svačiny, ubytovna a tak dále a tak dále. Všechno fungovalo. Potom vznikla jedna soukromá ubytovna, to je Onen Hotel Sport, problematický. Prosím vás, není to žádná zvláštnost. Normální hotel Sport, který provozuje pan Russo, který je Rom, nemá na to živnostenský list, protože to je pronájem vlastního majetku a v souladu s zákonem to udělal. Pohradek tam mají takový, jaký mají. I na našich ubytovnách není to nic zázračného, ovšem nevymyká se to zákonu, je to takový, jak se říká, cigánský. Vypadá to nějak, ale není to nic tragického. Letos v létě, už předtím, byly jisté signály, že po oblasti výběžku se stěhují různě nepřizpůsobí občané, kteří sociální dávky čerpají a tak dále. Tak jsme se tomu začali věnovat a zjistili jsme, že ve Šluknovském výběžku, a to samé nám potvrdila agentura, nepřibývá osob, ale že migrují mezi dvěma pracáky, Rumburg, Varnsdorf, když mají někde nějaký restík, tak se přestěhují do druhého, oni nemají ty propojené ty databáze sebou, a když, jak říkají, sociálka příliš prudí, no, tak se ostěhují jinak. Moje žena dělá zástupkyně velké školy, kde mají 400 dětí a sama vidí na přihláškách ve škole, že to nejsou lidi, kteří jsou odinať, jak bylo předestíráno, takže jsou z Mostu, z Chomutova a tak dále. Není to pravdou. Prostě byl to vyloženě problém tady toho výběžku. V souladu s tím, co jsme věděli, tady ty opatření, tady paní kolegyně Řábková, co prováděla v Chomutově, když jsme to začali dělat, šlo to, pakliže jsme trošičku nenarazili s nulovou tolerancí, když jsme chtěli po nich, já nevím, garance nájmu a tak dále, když bychom pomalu nejradši nevydali ani stavební povolení, tak jak říkal Jarda Kubera. Nějak jsme se s tím prostě prokličkovali a nastalo tady to léto 2010. Léto bylo teplé, cigáni si vytáhli před hotel Sport sedačky, na nich se povalovali, protože neměli co dělat. Mezi tím udělali nějakou drobnou činnost. Občané, kteří byli ve městě, to takhle záměrně to popisuju, protože ty lidi to takhle viděli. Ty se naštvali, je to na hlavní cestě do Německa. No a do toho se nachumít známý podvodník Lukáš Kohout, který nahlásil na městě, že chce bojovat proti nepřizpůsobivým. Město mu teda dalo, muselo podnajmout náměstí, že jo. On si to vyhradil na celý měsíc, no a teď tam pomalu začal lidem vyprávět a masírovat je za přispění, jak tady taky již bylo řečeno, místního radního, který byl u nás ve Varnsdorfu, Petra Jakubce, to je radní pro školství Ústeckého kraje, který prostě ty lidi masíroval tak dlouho, že už to bylo neúnosné, už jsme říkali, mohlo by začít pršet, že jo, aby to přestalo. Lidi se začali chovat úplně připadali vám jako stádo, jo, protože samozřejmě policie to všechno monitoruje. Takže jsme si prohlídli ty snímky, bylo to i na snímcích z televize, když Kohout jde a řekne, a teď se přikrčte
a teď počkejte, no a oni se jak blbci překrčej a pak málem dělají žabáky, že jo, a tak dále, říkáte, tohle je nepřirozený. No a byly tady ty, abych řekl, pochody k těm ubytovnám a tak dále, už to zavánělo rasismem. Potom samozřejmě se to přesunulo do, i do toho Rumburku, kde moc neuspěl, a přitom v takovém Šluknově, kde bylo 14 baráků, kde, kam se ty lidi vyloženě přistěhovali, tam se nic nedělo. Teď jenom vysvětluju specifikum toho Varnsdorfu. Jo. Tam to bylo otočené proti radnici, takže my jsme udělali, zvolali jsme ty zástupce jejich, protože po čase už kohout, jak se byl provařen, tak ho neuznávali. Mezitím to policisti vyhodnotili a zjistili, že polovina nepřizpůsobivých a ty, co protestují proti Romům, jsou nepřizpůsobiví, akorát, že jsou bílí. Jsou to také pobírači dávek, pak už, jak to trvalo dlouho, tak už policajti měli vyhodnocení, tadyhle ten krade auta, tadyhle ten převádí přes hranice a tak dále, čili zase nějaká zarážející společnost cnostných lidí to nebyla. No a pak jsme se až dostali k tomu, že co nejdřív udělat nějaká opatření, čili jsme udělali to, co nejvíc těm lidem vadilo, ty krátké cíly, to znamená sundat satelity, protože opravdu ty ubytovny vypadaly jako řídící středisko na ta, na potom, já nevím, pořádek, musí si to dodržovat sami a tak dále, k něčemu jsme přinutili, to je pravdou, dokonce jsme přinutili i pana Rusa, aby si uklidil ty ubytovně, ale ten problém tam vznikl, bohužel je to takhle prezentovaný v celém státě, že to bylo strašný z mého pohledu, bylo to nepříjemné, ale takový to až nebylo. Proto bych chtěl upozornit jenom na jedno, protože víte, že takových vyloučených lokalit je v našem kraji hodně. Střeste se toho pronajímat někomu náměstí dopředu na nějakou dlouhou dobu, když se to velmi těžko vysvětluje, a zkuste to eliminovat prostě již v počátcích. Já už jsem poprosil pana náměstka ministra Voláka, ať sežene jednu postýlku, protože pan Kohout byl stejně odsouzený k tomu, že si mají cenu do Stráže pod Ralskem, tak ať ho tam dodáme co nejdřív. Protože nadělal tolik škody, a když to shrneme, tak to stálo asi 85 milionů korun, těch 1,5 měsíce. Jen tak pro informaci, děkuji vám za pozornost. Tak děkuji panu místostarostovi Poláčkovi za jeho vystoupení. Teď uděláme trošku změnu pořadí dohodnutou všem a následuje vystoupení bývalého starosty zdejšího městského obvodu Neštěmice Pavla Tošovského. Potom se připraví kolega